Díváte se na Inbox na Aočku a no, já tady sebou dneska nemám psa. To je pes Marty a musím říct, že opravdu znova obdivuju, jak se krásně kouká na televizi. Jsi mi to naučila, co? To je úplně ideální pes, bych řekla. To pustíš normálně telku a on celý den takhle kouká. A to není jako nacvičený, jo, to opravdu ten pes tady takhle celou dobu kouká. No, pojďme k tvýmu volnému času. Kam zdrháš, když si chceš vyčistit hlavu a máš všech plný zuby? Tak vždycky někam do parku, kvůli pejskovi teda, od té doby, co už jsem pojízdná zase, tak i za Prahu někam do lesa a musím říct, že ona mě zachraňuje život. Tam jako ona mi vyčistí hlavu úplně nejvíc, tím, že já prostě musím s ní jít ven. Jedno, jestli prší, sněží, je zima nebo strašný vedro. Ano. A takže za Prahu vždycky. Tak to máme podobný, taky musím se psem ven. A opravdu se mi kolikrát pekelně nechce. Na jakém koncertu jsi naposled byla? No tak na svojím jsem byla naposled. Ne, kecám, byla jsem samozřejmě na Faith No More, když tady byli v Praze. A? Mně se to strašně líbilo, já jsem obrovský fanoušek a Mike Patton je, řekla bych, můj největší muzik jako zpěvácký idol. Idol, takže Marta Jandová má idoly. No. Není Marta Jandová pankáč, který jakoby nekouká na levo, na pravo, jede si to svoje. Má idoly. Ne, koukám se samozřejmě, když nesměl jako on, protože on to umí, já bych se odrovnala, on dělá vlastně proto nám... A to bych vydržela asi 5 minut, ale spíš jako obdivuju za to, co umí. To je. Ne, ne, mě to totiž, podle mě to totiž není zpěv. Podle mě to je vřískání. Já právě poslouchám trošku jinou hudbu, tak mi to přišlo zábavný. Jako... Ale on umí je krásně zpívat. Umí, jo? On právě on umí mezi... No, asi to nebude úplný pitomec, že jo? Faith No More jsou docela známý, takže on asi občas od času něco z něj vyleze. Řekni nějaký kuchařský recept z Německa. Kuchařský co recept? Se tam tak v Německu jí? A tak je jako pejsci třeba a kočičky, nekecám, to je v Číně, že jo. No, možná i na Žižkově třeba, když na ne, úplně stejné věci, jako tady. Buřty, že jo, s cibulí. Buřty mají rádi samozřejmě. Takový ty hodně, no, to spíš v Bavorsku, já jsem pak byla už v Hamburku, no, takže tam byly všechny jako přes ryby. Samozřejmě nějaký trend, že jako makro, nějaká bio makro, že jak se jmenuje, taková ta nukleární, už jsem chtěla říct, kuchyně, ale... No. Víceméně úplně to samý všecko jako tady. Jo. No tak jo, tak pojďme si dát další muziku. Marta Jandová, O2 Sázava Fest po druhé. Maybe.
otevřete inbox na Očku. Ptala jsem se vás úplně na začátku, jestli víte nebo tušíte, kdy poprvé Marta Jandová držela v ruce mikrofon. Takže odpovíš za mě asi? Jelikož jsem na Besíce ještě nikdy nespívala, nebo si nespomínám, tak asi to Garden Party. Takže možnost B. Výherce vidíte pode mnou. No a mě by zajímalo, co by na to řekl tvůj táta? To teda, abych pravdu řekl, tak to fakt nevím. To si nevzpomenu, ale myslím si, že určitě v nějakém teenagerském věku, takových 12, 13 bych řekl, že jo. Já si myslím, že to muselo být tady někde na propasti, protože tady jsem měl vždycky nějaký mikrofon a nějakou bednu. A že nějaký večírek nebo nějaký odpolední takový návštěvy nebo nějaká garden party a že ona tady zpívala něco, protože měla samozřejmě oblíbený své písničky, který znala jako každý teenager. Takže takhle bych to nějak viděl. Já vidíš, máš jediný štěstí, že jsi nelhala, protože teď by to prasklo. Takže Marta Jandová, prosím vás pěkně, kdybyste potřebovali, zaspívá rozhodně určitě ráda i vám na garden party. Samozřejmě. Akorát s tím rozdílem, že dneska za to možná bude chtít zaplatit. Co dohodneme. Třeba materiály. Každopádně můžeš ještě... Ne, jakože třeba za rajčata, tak jsem to myslela. Mě dost uklidnila teď. Můžeš ještě zopakovat webové stránky? www.dihappyde. Tak pro ty, co trošku mají problémy malinko s ušima nebo vůbec s hlavou, tak www.dihappy.cz. Já bych to třeba nepochopila z toho, co jsi říkala. Já si to musím hezky takhle krásně říct. Díky, že jsi přišla. Díky, že děkuji jsi za pozvání. Přijela pozvání, děkuju. Já se na vás taky někdy přijdu určitě podívat tam do té druhé televize, na kterou se nikdo nekouká určitě. A vy neodcházejte, protože tady je Agnes Release Me.